rozhodli jste se ke společné cestě životem a dospěli jste k poznání, že chcete mít vedle sebe někoho, s kým byste si důvorně pohovořili, komu byste sdělovali svoje životní plány a tužby. V dalších dnech, týdnech a letech budete prožívat dny radosti a štěstí, ale dolehnou na vás také starosti. Při jejich překonávání poznáte sílu opravdové lásky. Pamatujte, že vzájemná úcta, důvěra a ohleduplnost sehrávají při vytvoření vyrovnaného svazku důležitou úlohu. Living out of touch, but now.